mrkněte na náš web na květinydnes.cz, kde objevíte spoustu těchto z těch netradičních nápadů. No a žena se hlásí o slovo. Asi vám chce říct, že máme jednu novinku. Protože my s touhle holčinou utrženou z louky připravujeme nový projekt zážitkovou floristiku. Což jsou kurzy, workshopy, dílničky a takovýto tvoření, kde vás naučíme vázat kytky. Nebude to u nás tady v tom našem malém květinářství, ale bude to v jiných prostorách, který v tuhle chvíli pro vás připravujeme. A já jí dám slovo. Manžel na to maká. No jasně. Každý den. A já si myslím, že to bude už co nejdřív takový krásný. A já to tam pak jako dotuním. Přesně. Bude tunit a já z toho budu na nervy. Ne, moc se na to těšíme. Je tam strašně moc práce ještě. Ale opravdu ten prostor je velký, krásný, bude plných voňavých, nádherných kytek a nápadů a inspirace. A doufám, že vás to natchne a že přijdete k nám na to tvoření a budete se chtět naučit vázat kytky a naučit vlastně, já bych řekl, jednu tu z nejkrásnějších prací, která existuje, tvoření s těma kytkama. Jo, jo, je to takový dobrý relax a já si myslím, že vás to bude bavit určitě. Tak jo. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.